Dvě růžičky černé kvetou podle sebe, nad nimi dva motýlky modré jako nebe. Nejsou to kam se jeden obrátí, tam se druhý točí. Nejsou to dva motýlky, jsou dvě modré oči. Nejsou to dvě růžičky, porozkvetlé věci. To našeho děťátka, růžové jsou tváře. Milí občánci, vážení rodiče, vážení hosté, dnes je krásný slavnostní den, kdy vaše miminko přivítáme mezi občany města Semily. A mně je velkou ctí, že vás a vaše blízké mohu přivítat na Semilské radnici v této krásné slavnostní obřadní síni. Jsem moc ráda, že jste přijali naše pozvání a podělíte se s námi o tu převelikou radost a štěstí, které vás potkalo. Když se vám narodí miminko, nový člen rodiny, je to ta největší radost v lidském životě. Děti nám přináší štěstí, lásku, jiný pohled na svět, ale také starosti. Pro naše děti bychom udělali cokoliv na světě. Děťátko je vaší budoucností. Za malou chvilku ho budete doprovázet poprvé do školky, zápis do první třídy, budete držet palce na první besídce a psát domácí úkoly. A ani se nenadějete, přijdou první lásky a ten veliký svět kolem. Budete ho doprovázet na cestě životem, ochraňovat, podporovat, milovat na celý život. Máte velký úkol vychovat z nich dospělého člověka, který se pořád bude k vám vracet a bude ve vašem srdci. A k tomuto úkolu patří také to, abyste mu vytvořili podmínky, které z něho stvoří člověka krásného nejen navenek, ale i uvnitř. Narodilo se vám bezbranné děťátko, pro který jste celým světem. Už nejste jenom sami za sebe, obohatí váš život a naplní jej láskou a něhou, ale také odpovědností. Říká se malé děti malé starosti, velké děti velké starosti, ale to všechno strachování stojí za to. Vaše dítě je vaším štěstím a já vám přeji, aby se vám podařilo vytvořit mu domov, který bude pro něj vždy jistotou a oporou. Připomínejte si každý den své štěstí, že co vložíte do svého potomka, bude vám také vracet, oplácet vaši lásku a péči. Čtěte pohádky a udělejte si na ně vždycky čas. Za město Semily, jehož občanem se vaše děťátko stalo, se vynasnažíme, aby se vám to dobře žilo a bylo to příjemné místo k žití pro celou vaši rodinu. Vašim malým potomkům přeju hodně zdraví a štěstí, ať z nich vyrostou šťastní lidé, co dělají to, co je bude bavit, a hodně úspěchů. A dovolte, abych tímto přijala vaše dětičky mezi občany města Semily.